Tak dobrý večer. Já vás tady všechny vítám u dnešního živého vysílání. Já se v první řadě omlouvám, že začínáme trošku později. Mně tady přestal fungovat internet, takže teď vysíláme přes mobilní internet, což jsem ještě zatím nezkoušel, tak budu doufat, že to bude fungovat a že ta kapacita bude dostatečná, tak kdyby náhodou se to video nějak sekalo, kdybyste mě neslyšeli, tak napište do komentářů. Nejspíš s tím stejně nebudu moc nic udělat, ale aspoň to budu vědět. A jinak vás teda tady vítám, moje jméno je Šimon Grimich, pokud jsme se tady ještě nepotkali, nebo pokud se neznáme od někud jinut. A já jsem si dneska tak jako říkal, že bychom se mohli věnovat něčemu pořádnému. Protože řada z vás už přece jenom tak jako už patříte mezi pokročilejší meditující, možná dokonce mezi pokročilé meditující. A už nějakou zkušenost máte. A zároveň pokud nemáte, tak to taky vůbec nevadí. To je vlastně hrozně zajímavá situace. Přistupovat k něčemu úplně tak jako poprvé a s otevřeností a se zvědavostí a s tím, že vlastně nevíme, do čeho se tak jako úplně vrháme. Takže vybral jsem si takový hezký téma. Pojmenoval jsem to dnešní vysílání důvěra, nirvána a spolubytí. Což jsou aspoň podle mého soudu takový jako dost zásadní aspekty meditační praxe nebo možná jakýkoliv cesty, na kterou se člověk vydává s tím, aby sám sobě lépe rozuměl a přicházel do prostoru větší svobody. Takže ten tak na úvod. Jinak samozřejmě nás pak čeká dneska meditace, trošku povídání a pak ještě na závěr taky nějaká krátká meditace. Takže co teď můžete udělat a co už možná dávno děláte, je, že se můžete posadit, zaujmout meditační pozici nebo polohu, což nemusí být žádná zvláštní pozice, nemusíte si u toho lámat nohy. A sedět v křeči stačí, když si najdete takovou pozici, ve které se můžete uvolnit, nakolik vám to dovoluje vaše tělo. A zároveň, aby to byla taková pozice, která vyjadřuje určitou bdělost, přítomnost a otevřenost tomu, co se děje právě teď. Takže v takové pozici se můžete zakotvit, usadit. A než začneme meditovat, tak já bych vám jenom ještě tak nabídnul na začátek takový krátký úryvek z knihy Cesta osvobození od zenového mistra Thich Nhat Hanh, který se vlastně dotýká některých těch témat, o kterých jsem hovořil. Tak ho můžete jenom tak v sobě nechat zaznít. Uvidíte, co tak s vámi bude rezonovat. A pak ho můžete klidně zase nechat stranou a usednout do meditace. Vzájemně propojené bytí znamená, že nemůžete existovat sami o sobě. Že musíte být ve vzájemné závislosti. A to je nejá.
Dotknete-li se s hlubokou pozorností jedné strany skutečnosti, dotýkáte se současně i té druhé. Jediný způsob, jak pochopit, co je to pomíjivost, spočívá v tom, že porozumíte, co je to nejá, nebo spolubytí, vzájemně propojené bytí. Možná se zeptáte, co je to nirvána? Když se dotýkáte pomíjivosti a nejá, dotýkáte se také nirvány. Proč? Můžete si představit obraz oceánu s mnoha vlnami. Každá vlna je jiná. Některé jsou malé, jiné široké a velké. Můžete říct, že některé vlny jsou hezčí než ty druhé. Vlny můžete popsat mnoha různými způsoby. Každá vlna má svůj začátek a konec. Když se však dotknete vlny, dotýkáte se zároveň ještě něčeho jiného. Dotýkáte se vody. Je možné, že si vlna neuvědomuje, že je také vodou. A právě to je příčinou veškerého jejího utrpení. Neznáme základ svého bytí. Nevíme, že Boží království nosíme v sobě. Neumíme se dotýkat nirvány v sobě a proto tolik trpíme. Dotek nirvány musí být naší největší úlevou. To není jen myšlenka. Můžeme to udělat hned teď. Dotknete-li se doopravdy vlny, dotýkáte se zároveň i vody. Můžeme se dotýkat oblaku, květiny nebo svého vlastního těla. Ale je možné, že náš dotek nebude dostatečně opravdový, abychom se dotkli základu jejich bytí. Jen hlubokým dotýkáním, s plným vědomím, soustředěním a vhledem se dokážeme dotknout základu svého bytí. Takže ta meditace může být pro nás dneska pozvánkou k tomu, abychom se dotknuli základu toho našeho bytí, základu našeho života. A tak pro začátek teď zkuste pustit všechno, co vás zaměstnává. Pustit jakékoliv očekávání. Protože když se budeme snažit během meditace někam dostat, něco změnit, nebo něco kontrolovat, tak nám to bude
bránit v tom, abychom byli plně v přítomnosti. Takže můžete zkusit s lehkostí a zájmem tu svoji pozornost teď obrátit víc do těla. Zkusit s každým nádechem rozšiřovat pozornost do celého těla. Uvědomte si obličej, uvědomte si krk a ramena, uvědomte si paže a ruce, hrudník, břicho, záda, a s každým výdechem tak můžete ještě uvolňovat, pouštět jakékoliv napětí v těle, jakékoliv napětí v mysli. A s nádechem dál rozšiřovat pozornost do celého těla. A uvědomit si pánev, uvědomit si kontakt s polštářkem, se židlí, nebo s čímkoliv jiným, na čem právě teď sedíte, o co se opíráte. A pak si uvědomte také stehna, kolena, lítka a holeně, kotníky, a chodidla. A prsty na chodidlech. A uvědomte si celé své tělo. Od konečků prstů až k vrcholku hlavy. Všimněte si toho, jak právě teď vnímáte svoje tělo.
A jak vaše tělo vyplňuje prostor. A taky toho, jak vaše tělo dýchá. A chvíli tak můžete sledovat ty vlny nádechu a výdechu. Které tak trochu procházejí celým tělem. Možná i v těch konečcích prstů můžete vnímat nepatrné změny v závislosti na nádechu nebo výdechu. A jenom tak chvíli doprovázejte pozorností svůj dech. Nechte ho volně plynout. Nemusíte ho nějak řídit nebo kontrolovat. Stačí jenom tak jako nechat. Ať si plyne tak, jak právě teď potřebuje. A s uvolněnou pozorností sledujte ten pohyb a cyklus nádechu a výdechu. A všechno ostatní pouštějte. To znamená, zkuste to nerozvíjet. Zkuste na to nereagovat. A vždycky, když si jenom všimnete, že vaše pozornost někam odběhla, tak svědomím, že je to úplně v pořádku, že je to úplně přirozené, že to je to, co naše pozornost dělá, co má dělat, tak je jenom s lehkostí a s laskavostí přiveďte zpět ke svému dechu.
A uvědomte si ještě jeden nádech a jeden výdech. Uvědomte si celé své tělo. A během toho následujícího času tak jenom zkuste být tady a být bdělí. Nechat pozornost otevřenou, nechat cokoliv přicházet a zároveň to zase nechat odcházet. Nechytat se toho, ale nechat to být. Všimnout si toho, že cokoliv, co se právě teď děje, cokoliv, co se objeví v tom vašem uvědomování, tak že to můžete pozorovat. Že se s tím nemusíte identifikovat. Nemusíte na to reagovat. Ale že to můžete nechat plynout a pozorovat, podobně jako byste pozorovali oblaka plující po obloze. Nebo jako kdybyste byli diváky a seděli v kině, kde se na plátno promítají nejrůznější myšlenky, pocity, zvuky, tělesné věmy, vzpomínky a tak dále a tak dále. A vy přitom dál můžete zůstávat sedět, jenom to tak otevřeností pozorovat a nechat to plynout. A možná si přitom všimnout toho jemného rozdílu mezi tím, když jsme plně pohlceni naším prožíváním, myšlením, vnímáním. A tím, když od nich tak o kousek poodstoupíme. Když si uvědomíme, že to jsou nejrůznější procesy, které se dějí sami od sebe. Které nemáme tak úplně pod kontrolou. Ale které zároveň můžeme sledovat a možná tak jako spočívat v něčem daleko hlubším nebo širším.
Tam se tak můžeme dotknout toho, že na jedné straně jsme tou vlnou, jednou z mnoha vln. A jedinečnou vlnou. Zároveň, že jsme i něco víc než ta vlna, že jsme ve spojení s celým oceánem. A že tak, jak jsme, tak jsme projevem toho oceánu a jeho pohybu. A že se možná můžeme tak jako trošičku zmenšit a nechat se nést tím větším a hlubším pohybem. Přitom jenom dál sledovat ten proud věmů, myšlenek, pocitů. Svědomím, že jsme mnohem víc a s dalším nádechem věnujte ještě chvíli pozornost svému tělu. A svému dechu. A jenom si teď ještě všimněte, jak vnímáte sami sebe právě teď. Okamžik za okamžikem. A tak jako zlehka a v klidu můžete tuhle úvodní meditaci zakončit. Nebo samozřejmě pokud budete chtít, tak v ní můžete i pokračovat.
tak jako tak si zkusit uchovat něco z toho zastavení, sklidnění a usebrání. Můžete se tak rozhlédnout po tom prostoru kolem sebe, všimnout si toho, jak ho teď vnímáte. Všimnout si toho, jak vám je, jak se cítíte. No a já bych se teď vrátil k tomu úvodnímu textu. Vrátil se zpátky k důvěře, k nirváně a k spolubytí. A zároveň, kdybyste tak dneska měli jakýkoliv reakce, otázky nebo chuť cokoliv sdílet, tak klidně napište do komentářů. Já si rád si něco přečtu. Aha. No. Když to vezmu úplně od začátku, tak vlastně co je meditace? Ten takový jako prazáklad meditace, tak je vlastně takový jako obrácení pohledu, nebo možná změna pohledu. Obrácení toho, jak rozumíme sami sobě, jak rozumíme tomu, kdo jsme. To, co vlastně objevujeme v meditaci, nebo to, co objevujeme v okamžiku, kdy si všímáme toho, co se děje uvnitř nás, uvnitř naší mysli, uvnitř toho, co si uvědomujeme, tak vlastně zjišťujeme, že se tam toho děje spousta. A zjišťujeme taky, že to nemáme pod kontrolou. Když si sedneme a chceme na nic nemyslet, tak to prostě neumíme. Můžete 1 vteřinu na nic nemyslet, ale v zápětí se možná objeví nějaká myšlenka, kterou nejde předvídat, co to bude za myšlenku. Prostě přijde. Podobně jako se můžou objevovat nejrůznější zvuky sami od sebe, tak přicházejí myšlenky, přicházejí pocity, přicházejí počitky. A tak vlastně jako zjišťujeme, že to naše já, nebo to, čemu jsme zvyklí říkat já, takovému tomu, co si myslím, co prožívám, jak se cítím, tak že to je vlastně takový jako proud, složený z různých jako takových jako jiných proudů. Že se objeví myšlenka a na to
navazuje nějaký pocit, tam to navazuje nějaká vzpomínka a tak dále a tak dále. A je z toho takový jako příběh sáhodlouhý. A tohle najednou my v té meditaci vlastně můžeme vidět. To můžeme pozorovat podobně jako ten film na tom plátně, tak my vlastně můžeme sedět a dívat se na tohleto, jak se to děje. Všímat si toho, že se to děje, všímat si toho, že se to okamžik za okamžikem mění, že se to střídá, proměňuje, že to nezůstává stálý. Když se ráno probudíte s nějakým pocitem, tak on vám nejspíš nevydrží až do večera, i kdybyste chtěli. Ale že se to mění vlastně v každém tom okamžiku, v každém tom okamžiku, kdy jsme přítomní, kdy jsme tady a teď, kdy jedině jsme naživu, tak vlastně tenhle ten proud se nějakým způsobem tak jako ukazuje a projevuje. A vlastně jenom proto, že máme paměť a tak jako pamatujeme tu souvislost mezi těma různýma okamžikama a tím, že co bylo včera a co bylo předevčírem, tak nám z toho vzniká takový jako pocit nějaký jako identity naší, která je samozřejmě důležitá, kterou potřebujeme. No a druhá věc je vlastně to, že tohle to všechno my můžeme pozorovat, že to můžeme sledovat, že to můžeme tak jako zpovzdálí nahlížet, být z toho překvapený, být z toho zděšený, nebo z toho být úplně v klidu, ale tak jako si dopřát ten prostor trošku. A vlastně si uvědomit, že ty příběhy, které jsou velkolepý často a které se tam pořád odehrávají dokola a dokola, tak že se jich vlastně jako nemusíme účastnit. No, že tam je tak můžeme nechat jako běžet a jako říct si, hele, to je zajímavý. No, dobrý. A co tam je dál? A tím vlastně se v sobě dotknout takového daleko jako širšího prostoru. Širšího prostoru, který je vlastně volný, který je svobodný, ve kterém my se můžeme daleko víc a vědomě rozhodovat o tom, čemu a jak tu naši pozornost věnovat. A zároveň v tomhle prostoru tak se dotýkáme i něčeho, co je vlastně větší než my. Něco, čeho vlastně jsme součástí. Můžeme si to představit tak, když se zase vrátím k tomu obrazu toho oceánu, jakože to naše já a ty naše příběhy a ty naše identity, to je ta vlna. To je ta jedna vlna, co prostě je na tom oceánu a vedle ní jsou ty další vlny, co tam takhle jako se zvedají a vzdouvají a tak dále a tak dále. A mají nějaké svoje jména a mají nějaké svoje vlastnosti. Ale všechny ty vlny vlastně vycházejí z té jedné vody. Všechny ty vlny jsou projevem toho oceánu. Bez toho oceánu by žádná vlna nebyla. A skrz tu vodu, skrz ten oceán, tak ty vlny jsou taky spojený, jsou propojený. Není to tak, že by měly nějaký jasný hranice. A to je vlastně něco, čeho my se můžeme v meditaci dotýkat, zejména vlastně v těch momentech, kdy se nám daří tak jako od sebe odhlédnout, tak jako sami sebe vlastně pustit, nechat se být vlastně. Přestat se o sebe tolik starat a zabývat se tím, co nás tak obvykle zaměstnává, nejrůznější naše plány a
potřeby a očekávání. A v těch momentech, kdy dokážeme od tohoto odstoupit a tak jako to pustit, a v momentech, kdy ještě třeba nejsou přítomný žádné myšlenky, což je většinou v takových těch jako prostorech mezi myšlenkama, které trvají třeba vteřinu, nebo ještě kratší okamžik, tak tam se vlastně můžeme dotknout toho, že najednou tam nějak jako začne mizet to rozlišení toho na to, co jsme my a co je něco jiného. A začne se tam objevovat daleko silnější spojení. Takže to je vlastně něco, o čem Thich Nhat Hanh mluví v tom úryvku, když tam pak říká, že je možné, že si vlna neuvědomuje, že je také voda. To znamená, že je součástí toho oceánu, že je součástí toho proudu. A pak tam dál říká, právě to je příčinou jeho utrpení. Vlastně spousta toho našeho utrpení vychází z toho, že jsme vlastně příliš tak jako chycený na tu naši jako identitu. Na to, že jsme takový a nejsme jiný. A s čímž se právě pojí i vlastně pocit toho, že jsme oddělení, že nejsme ve spojení s ostatníma, že nejsme ve spojení se životem a se světem. Ale vlastně to, co nám tam brání v tom spojení, tak je vlastně jenom jako ta představa. Ta představa toho, že jsme oddělení, že jsme z toho oceánu vydělená jednotka. Pak tam vlastně dál říká, neznáme základ svého bytí. Nevíme, že Boží království nosíme v sobě, neumíme se dotýkat nirvány v sobě a proto tolik trpíme. Takže tam vlastně v sobě už to všechno máme, to, co jako hledáme někde jinde a těžko se nám to nachází, tak tadyhle už to máme. Když si vlastně uvědomíme to, že to naše já, že ten náš příběh, že ta naše identita, takže to je něco, co se mění, něco, co plyne a zároveň něco, co my tak jako udržujeme, co my hodně udržujeme našima myšlenkama a tím, co si tak říkáme, tím, co si o sobě myslíme, tím, jak si ten příběh vyprávíme a vyprávíme. A když tohleto vlastně v té meditaci aspoň trošku nahlídneme, že to takhle vlastně je, že to, čemu říkám já, že když tady zapnu živý vysílání a říkám, že se jmenuji Šimon Grimich a že učím meditaci a že dneska tady budu dělat něco. Takže to je vlastně všechno nějaká představa, nějaká myšlenka toho, kdo jsem, co dělám a tak dále. Ale ve skutečnosti já tady jenom sedím okamžik za okamžikem a skrz mě tak se děje život, který se nabírá různý tvary, nějakých pohybů, myšlenek, pocitů. Ale není to něco, co by se dalo tak nějak jako vtěsnat do nějaké škatulky a můžeme to nechat volně plynout a s tím vědomím, že vlastně takhle můžeme být ve spojení s něčím větším, že jsme tou vlnou v tom oceánu, tak je pak taky možný se v sobě dotýkat vlastně daleko hlubší důvěry. Důvěry v to, že to není jenom na nás, že to není jenom na mě tady všechno v tom mém životě, ale že se tak jako můžeme jako spolehnout o něco, co nás jako drží. Že tam někde v sobě, v hloubce, máme tenhle ten základ. A můžeme se možná dotknout i toho, že ten oceán, ten proud, jehož jsme taky projevem, tak že nás svým způsobem i
možná jako vede, nebo tak jako někam navádí, někam směruje. A je zase my, když tak jako odlídneme trošku od sebe a trošku se tak jako rozšíříme ten pohled. A všimneme si toho, co nás vlastně oslovuje, co nás volá, kam nás to táhne, kam nás to vede. Tak možná objevíme nějaký takový jako dobrý proudy pro sebe, který můžeme následovat a který nám možná dovolí se tak jako plně projevit v té naší jedinečnosti. Tak jako dát prostor těm našim schopnostem, dovednostem, darům, který máme a který máme každý jiný. A tím vlastně můžeme zase to spolubytí a ten oceán tak jako udělat takovým jako pestrým a zajímavým. A nejlepší cesta, taková jako dobrá cesta, která mi přijde možná nejlepší, tak je vlastně to, když se jenom obrátíme do toho našeho vnitřního prostoru, když si tak jako v sobě zkusíme udělat větší ticho, když si dopřejeme čas sami pro sebe, na to být vlastně sami. A tak tohleto je nějaká dimenze, kterou tam můžeme postupně rozkrývat, který se můžeme dotýkat. A učit se vlastně hledat ty cesty, ty vnitřní cesty, jak jako se jí dotýkat, jak se k ní třeba vracet, jak o ní nějakým způsobem pečovat, jak pečovat toto spojení s ní. A k tomu nám samozřejmě slouží meditace. A k tomu nám meditace nabízí určitý nástroje. Jo, jako je třeba to, že vracíme pozornost k dechu. Jako je to, že zkoušíme pozorovat myšlenky. Jako je to, že zkoušíme nechávat naši pozornost úplně otevřenou a jenom tam tak jako dělat čistý prostor. Jenom tak jako vždycky, když se něco objeví, tak to pustit, nechat to jít. Jako kdybyste měli terasu, na kterou padá na podzim listí, aby byste ji vždycky zametli a by tam napadalo další listí, jak byste ji zase zametli. A pořád. Tak to je něco taky, co děláme meditaci. Tak jako čistíme ten prostor v sobě. To tak jako vymetáme, pouštíme. No. Takže to by bylo takhle k důvěře, k nirváně a spolubytí. A no, tady čtu komentáře. Nestotožňovat se s myšlenkama, emocema a jenom je pozorovat zpovzdálí mi připadá právě dost těžký. No, to je správný. To tak samozřejmě je. Protože to je vlastně přesný opak toho, co my děláme. Na co jsme zvyklí a co jsme naučení. Ale je možný to zkoušet, je možný to trénovat, je možný to prohlubovat. A je samozřejmě daleko snazší pozorovat myšlenky nebo pocity, které jsou takové jako neutrální, které nejsou intenzivní. Daleko těžší je pak pozorovat nějaký náročný, nepříjemný emoce nebo náročný, obtížný myšlenky. A zároveň, co vlastně může k tomuhle taky pomoct, tak je v první řadě rozvíjet to zakotvení. Zakotvení v těle a zakotvení v dechu, kdy vlastně posilujeme, rozvíjíme víc to naše
usebrání, soustředěnost, klid, který nám pak může být zase větší oporou pro to tu pozornost víc otevřít. Ale už jenom to, že si všímáme toho, že se třeba stotožňujeme s myšlenkama nebo s emocema, že to děláme, že si všímáme toho, že nám to možná nejde ani jinak, tak už to je zajímavý. Už to je vlastně takový jako první a nesmírně důležitý krok k tomu si vlastně uvědomovat tu možnost, jakože aha, tady je vlastně prostor. Jo? Když se objeví myšlenka, tak já můžu s ní vést rozhovor, já se ji můžu nechat někam unášet, já s ní můžu bojovat, můžu se na ní takhle jako zachytit a už ji jako nepustit, no a nebo ji můžu rovnou tak jako pustit. Všimnout si, aha, to je zajímavá myšlenka. Dobrý. Ale já teď dělám něco jiného. A je samozřejmě možný, a děje se to často, že ta myšlenka se znova objeví a my se znova k něčemu vrátíme a ona se znova objeví. A to je součást praxe. Takže si vlastně všímáme toho, jak nás ty věci tak jako lapají a odvádějí a zároveň, že si uvědomujeme to, že to tak nemusí být, že můžeme tu pozornost přivádět někam jinam. Ať už v meditaci k dechu, nebo když děláme nějaké věci, tak k těm věcem, které jsou v tu chvíli důležité. Takže přeju hodně trpělivosti v tomhle. No. Tak nám se tak naplnil čas. Ta hodina je nesmírně krátká. Tak já bych ještě tak na závěr vám nabídnul, že si můžeme na 3 minuty sednout, vrátit se k sobě. A možná se tak dotknout té hlubiny, která nás nese. A zase jenom připomenu, že není potřeba v meditaci na něco tlačit. Není potřeba se o něco snažit. Stačí, když uděláme prostor tomu přítomnému okamžiku. Když se otevřeme tomu, co je právě teď a co je právě tady. Se zájmem, s důvěrou. S důvěrou i v meditaci. Že meditace může být tou cestou, která nás povede tam, kam potřebujeme.
v takovém tempu, které je pro nás dobré. Tak já vám moc děkuju za pozornost. Děkuji vám za to, že jsme tady mohli společně meditovat, společně přebývat v přítomnosti. No a budu se na vás těšit někdy příště, buď tady u živého vysílání, nebo možná na některém z kurzů. Teď bude jeden začínat 8. května, ne, 5. května, v úterý. Tak ten, když tak najdete na stránkách Mindfulness klubu mezi událostmi. 8týdenní kurz všímavosti, všímavého pohybu, soustředění a pozorování myšlenek a nejenom myšlenek. Tak tam jste taky srdečně zváni. A jinak živá vysílání dál pokračují. Ráno od 8, večer od 6:30. A pokud budete mít chuť, pokud vám připadá tady činnost Mindfulness klubu přínosná, smysluplná a máte chuti podpořit, tak budeme vděční za jakékoliv dary, příspěvky. Odkaz, když tak najdete tady pod videem všímavidar.webnode.cz, tak tam je možné podpořit naše aktivity, kurzy, konference, vysílání a všechno další, co ještě třeba přijde. Tak a já se s vámi loučím, přeju vám hezký zbytek večera. Tady je teda ještě spousta světla venku, tady to vůbec nevypadá jako večer. Tak takový jako podvečera a mějte se dobře, ať se vám daří.